kometa na Holcovku, nebo do Líšně, a speciálně na Holcovku proto, že je tady plno fandů komety. A hlavně máme kamarády, kteří dokáží tady to setkání zprostředkovat. Jedním z nich je kustod komety pan Petr Ondráček. Z hráčů současných sem na setkání s kometou na Holcové zavítali dva obránci komety a dva útočníci, takže jsme to uvedli vystoupení mažoretek, které u nás trénují a jsou to naše žákyně. Potom náš skvělý pěvecký sbor předvedl ódu na kometu, včetně doprovodu na Boomwekry. A speciální host, který přijal pozvání, a právě proto, že jsme v Líšni, že jsme na Holcové, tak jsme oslovili legendu brněnského a československého hokeje, pana Josefa Černého, který přišel taky a velmi rád. Kometa přivezla podepsané dresy, ať už komety nebo české reprezentace, kartičky, každý hráč podepsané, to znamená, bude je rozdávat dětem, a různé další reklamní předměty, které si děti budou moct rozebrat.